Tak ahoj, háčkolinky, dneska vám chci ukázat takovýhle úplně jednoduchý vzoreček, ideální pro začátečníky, takže se můžeme pro něj můžeme se do něj pustit. Tak jdeme na to. Tak. Budeme teda tenhle ten vzor je dělitelný dvěma a opravdu na něm není nic složitýho, opravdu to je jednoduchý vzor, takže se do toho můžeme pustit a uháčkujete si vlastně, já teda budu háčkovat tadyhle nějaký kousíček, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 by nám mohlo stačit. No a první řadu začneme tak, že uděláme 4 řetízkový oka. Raz, dva, tři, čtyři. Nahodíme a uděláme dlouhý sloupek tadyhle, jak jsem vlastně držela ten prst do toho odháčku vlastně pátý. A tam uděláme dlouhý sloupeček. Tak a celá řada bude, se to bude neustále opakovat, pardon. Takže jedno řetízkový oko, zase vydecháme, tady řetízkový oko a dlouhý sloupeček. Jedno řetízkový oko, dlouhý sloupeček zase, až ten další, jo, vždycky op jedno řetízkový oko. Tak. Jedno řetízkový oko a zase jedno řetízkový oko tadyhle vynecháme a píchneme tadyhle do druhého. Zase jedno řetízkový oko a zase vynecháme. Jedno řetízkový oko a zase vynecháme. Jedno řetízkový oko a zase vynecháme. Jedno řetízkový a dlouhý sloupeček tadyhle do toho dalšího řetízkového oka, jo? Vždycky jeden vynecháme. Jedno řetízkový oko a zase vynecháme. Jedno řetízkový oko, tenhle ten ne, až ten další. A budeme pokračovat až na konec řady. Takže já si myslím, že tenhle vzor je opravdu dobrý pro ty, co teprve začínají háčkovat. A aby se naučili takovýto správný utahování, tak si myslím, že to je takový dobrý rozjezd. Tak, uděláme si druhou řadu. Tak. A druhá řada je zase 4 řetízkový oka. Raz, dva, tři, čtyři. Tak, a dlouhý sloupeček půjde tadyhle do ty mezírky. Jo, mezi ty dlouhý sloupečky. Zase jedno řetízkový oko a zase dlouhý sloupek tadyhle do tý mezery. Zase jedno řetízkový oko a zase do tý dlouhý mezery. Zase jedno řetízkový oko a zase do tý mezery. Takže tenhle ten vzor opravdu jenom jedete, vlastně ta jedna řada se stále opakuje furt dokola. Nic na tom není složitýho.
A s tímhletím opravdu můžete uháčkovat taky, co vás napadne, prostě nějaký tričko, nebo šátek, nebo já nevím, síťovku, tašku, nebo já nevím, nějaký topík. No, opravdu s tímhle tím vzorem můžete úplně, ale úplně lauter všechno. Tak, jsme tadyhle na konci a to vám jenom ukážu. Řetízkový oko a dlouhý sloupeček a píchneme tadyhle do toho řetízkového oka. Jo? Takhle. No a třetí řada. Úplně to samý. Takže zase 4 řetízkový oka. 2, 3, 4. A dlouhý sloupek hned tadyhle do tý, mezi ty dlouhé sloupky. No. Úplně, ale opravdu jednoduchý vzor. Stále dokola tohle se opakuje. Jo? Až budete tady zase na konci, tak udělám zase jedno řetízkový oko, tadyhle dlouhý sloupeček, teda řetízkový oko a píchneme tadyhle hned do toho prvního řetízkového oka předešlý řady. Tak jo? Tak háčkování zdar, ať se vám dílo daří. A klidně mi napište do komentáře, co se vám povedlo, nebo co jste teď oháčkovali, nebo z čeho jste měli radost, cokoliv, co vás napadne. Budu se těšit. Tak ahoj!